proč jsem ho přijala? No mě to udělalo radost. Já jsem se teda napřed myslela, že to je nějaká legrace, protože mi to přišlo první jako SMS-kou. A pak, když mi došlo, že to je jako asi vážně, tak jsem o tom kličku přemýšlela. Já se přiznám, že ten pořad jako neznám. Já jsem ho viděla před jako pár lety, já se vůbec nekoukám na televizi. Pak jsem si trošku říkala, že to možná jako je trošku drsný, jestli jsem nepřestřelila, ale pak jako jsem si říkala, jo, že to, a udělal, tak to člověk udělá radost. Jako když vás jako někdo pozvat, něco řeknete o své práci, tak to mi připadalo docela příjemné. Já jsem párkrát se takhle s někým bavila, ne samozřejmě na takovýhle úrovni, ale jo, tak umím si představit, že se mě bude ptát, jako jaký to je být farářka, když je člověk ženská, proč jsem si to vybrala, jestli se mě zeptá jako na to, co dělám ve vězení, taky je to možný. Jo, čekám nějakou rodinu, nějaký děti, jo, tak. A jako taky jsem představila, že přijde něco naprosto nečekaného, to si jako taky umím představit, no. Ne, to se přiznám, že ne, že opravdu ne. Trochu se těším, trochu jsem nervózní, fakt jsem nervózní, že jsem měla jako lepěj ty šaty na ty kunčocháče. A jako, jo, tak trochu mám trému, ale tak já jsem zvyklá mluvit k lidem, takže zase tak nějaký úplný drama to není, já opravdu mluvím jako vlastně denně, jako hodně lidem, takže není to nějaký drama, ale může se stát cokoliv, že jo.